Takže zpátky z Číny rovnou na Bali, koukejte za mnou, dávám si pohodičku po příletu. Čeká mě tady další 10 dnů a zkusím to nějakým způsobem zaznamenat. Jak jsem říkal, budu to dělat spíš takovou formou z každého dne. Trošku malej záběr, trošku pár jiných záběrů, nějaký ty keci k tomu a užijeme si tady další 10 dnů a pak už se vracím zpátky do Prahy. Takže den číslo 1, tady za mnou dneska jenom chill, večer si jdeme zaskejtovat s mým kámošem z Francie, takže něco natočíme v Amplitudu a zítra nás čeká další trip, takže jdeme na to! Jinak tenhle klub za mnou se jmenuje Alternative Beach Club, je to otevřený skoro každý den na mejdan přes den a pak večer se to přesouvá vždycky do určitého klubu. Můžete si tady zaskákat, můžete si tady dát skluzavku, hlavně tady mají dobrý jídlo, super drinky a good times. Yeah, how do you like it, bro, here? Yeah, it's really nice, eh? It's my homie, Jonathan, JJP from France, pro skateboarder and my good friend. Yeah, G. Yeah. And yeah. Only good time, dear. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. You? Okay. I go in. Tak, motorka nabalená, já jsem ready a vyrážím do skateparku Amplitude, který znáte z předchozích videí z loňska a ten skatepark se rozšířil o novou streetovou sekci, která je výborná. Akorát je brutální vedro, takže vůbec nevím, jak to bude s natáčením, ale mám tam sraz s kámošem opičákem, snowboardiákem, který mu je tady teda ultravedro, protože žije v Norsku, takže ten to úplně nechápe. Tak uvidíme, bude sranda, zkusíme něco potočit, nějaký triky, ukážu vám hlavně ten nový skatepark, ale v tom vedru nezaručuju 100% úspěch. Každopádně držte palce a pak se samozřejmě jedeme někam vyčilit. Takže zatím sledujte a užívejte. Tak tohle je přesně ono, klasický shortcut. Jak už jsem vám ukazoval loni, tak když se tady potkají dvě auta proti sobě, tak tady můžete čekat třeba půl hodiny. Ušetří vám to minimálně 15 minut, když jedete, než kdybyste jeli okolo Čangu, ale prostě když se tady potkají dvě auta, tak je to v prdeli doslova. Nikdo nemůže sem ani tam. Díky. Tak tohle je opičák. Tohle je opičák, který jsem říkal, že žije v Norsku. High five, bro. Tady zaházuje miliony, kámo. Žije v Norsku a je mu tady prej zima. Je ti tady zima? Je mi tady strašná zima, kupuju si kalhoty tady. Tak jo, právě jsem dorazil do Amplitudu. Je to tady úplně free, protože nikdo není takový blázen jako my, že by šel ve 12 odpoledne jezdit. Tak jdeme na to, jdeme zkusit něco natočit a vy si to užijte. Tak, a přesně tady vyrost teďka novej skatepark, pojďte se na to podívat. Je to největší úlet, krásně pod střechou, takže to zase není tak hrozný, tady je na surf skatey a tady je streetová sekce, schody, rohy, transfery, všechno. Takže tohle z toho tady vyrostlo, dámy a pánové, během roku. A popravdě to vyrostlo spíš během měsíce, protože oni fakt makají jak hovada. Tady ještě je nad náma jedna tribuna, kde můžou sedět rodiče, sledovat děti, jak se učí a skateujou, diváci, kámoši, prostě paráda, když jsou závody, jak je to tady narvaný. Good job, Amplitude. A samozřejmě tady za mnou je už provařený pump track, kterým jsme jezdili loni. Hecovali jsme se tady s Krištofem, ten zůstal při starým a je tady uprostřed velký bazén, takže tady můžete potrénovat hezky pěkně nějaký surfový vlny, pěkně kolínka, nohy. Věřte mi, že to objedete třikrát a stačí vám to. Takže tak, my jdeme skateovat. Stávat! A cvičit! Kámo, to nejde.
To nejde, kámo. Jam. To je nejlepší, si dáte kokos, je v tom nejlepší voda na pití, která vás krásně schladí a osvěží. A pak vevnitř máte ještě tohle bílý masičko. Jam. A jako není to ještě úplně nejhorší, no tohle. Není to ještě úplně zdaleka nejhorší. Takže na řadu jde opičák! Jdeme na to! Tak jo, s opicí máme doskejtováno, jelikož je pondělí a v Amplitudu je vstup zadarmo od 3 hodin do 5, jinak je 80 000 rupí, což ve finále je dost, ale zároveň tady máte výborný zázemí, máte tady sprchy, suprový jídlo, 3 skateparky, pump track, velký bazén, indoor bazén dokonce, tak si myslím, že 80 000 je úplně v chillu. Takže my jsme doskejtovali, jdeme si dát pohodičku, je to tak, bro? Yeah, jedem na Sushito a potom Joshua District a zítra vyrážíme do úboru, tak čekujte. Čau. Ano, není to arak, ale je to melounový džus za 13 korun přepočtu. Tak na zdraví. A konečně jedem na výlet. Vyrážíme dneska do Ubudu, kde budeme skateovat, budeme si hrát s opicema, protože jede se mnou opičák. Tamhle je JJP, kámoš z Francie, který už jsem vám představoval. A možná pojedeme i na nějaký vodopády. Takže jsme na benzínce, natankovali jsme a vyrážíme. Jo. A kdyby vás zajímalo, jak se tankuje na Bali, tak se nebojte. Mají benzínky skoro na každém rohu, ale benzínka je normálně vedle cesty domeček, kde mají flašky od absolutky vodky a jakýhokoliv alkoholu plný různýho divného benzínu, ale motorka na to jede, takže tak. Ale samozřejmě, když narazíte na normální benzínku, tak se vám natankujte, protože ten benzín vydrží třikrát díl. Takže tak, teď jsem to ve stručnosti aspoň shrnul takhle s tankováním a vyrážíme na trip do Ubudu. Karolina! Ještě musíš natočit flašky od absolutky! To je přesně to, co jsem vám říkal na začátku, mají ještě potom úplně v ostatních krámech jenom flašky od alkoholu, plný prostě různých tekutin, ale motorka na tom jede, tak proč ne? Tak jsme dorazili do klubu Titibatu a je to asi tak hodinu cesty z Changu a ta cesta je krásná na motorce, takže doporučuji všem. Když dorazíte sem, tak vstupný stojí 150 000 a máte v tom konzumaci 75 000, takže si dáte jídlo, pití a vyjde vás to vlastně na 75 000, takže polovina. Je tady fitko, nádherný bazény, basketbalové hřiště, sauna, skatepark a... Je to tady nádherný a není to ani narvaný a jestli někdo říká, že je to takový to poš, tak si na Bali docela zvykejte, protože to je tady víceméně všechno, fakt to mají krásně udělaný, takže my se jdeme vyčilit po cestě a pak už nabíháme do skateparku. A samozřejmě před skateováním se ještě jdeme vykoupat. Dorazili hodně pozdě na ubytko, který jsme si našli přes Booking, vzali jsme jedno asi z těch levnějších, co jde. Stálo to pro dvě osoby 350 tisíc rupí, což je nějakých 450 korun kolem 500 a máte bazén,
klidu snídaní a vyspíte se v hezkém pokoji, takže paráda, Ubud number one v tomhle. A dneska vyrážíme na vodopády, které jsou půl hodiny od Ubudu, samozřejmě nejedeme na ty největší, protože ty jsou až 2 hodiny na sever nahoru, potom se mrkneme na rýžový pole a když to stihneme, tak se chceme podívat s opičákem na místní opice do Monkey Forestu. Takže doufám, že bude sranda, pak večer se vracíme do Čangu a já už zítra odlítám domů, takže jeden z posledních dnů, jdeme si to užít, čau. OK, let's do this. Tak a tamhle je ten vodopád. Nevím, jestli to za tu cestu stálo, ale aspoň z toho snad budou hezký záběry, no. Agus. Opice, opice, co dělá? Takhle se přesně baví opice na vodopádek. Jinak tyhle si vodopády jsou docela příjemný, když pojedete ráno brzo. Přijeli jsme někdy kolem 8:30 a bylo tady doslova pár lidí. Tibumana Waterfall, za mě jedny z nejlepších vodopádů, který můžete dojet v nějaký dobrý vzdálenosti v okolí Ubudu, protože je to asi půl hodinky od Ubudu. My jsme sem přijeli v 8:30 a nebyla tady skoro ani noha, což je super. Odcházeli jsme v 9:30 a už tam bylo narváno, takže dejte si bacha, prostě vstaňte a vyražte. My jedeme teďka ještě se mrknout na jedny vodopády, které jsou odsaď 20 minut na motorce, pak dáme Rice Fields a jestli to vyjde, tak Monkey Forest. Jsem říkal, že jedeme na další vodopády. Jenže jsme ani pomalu nevyjeli a JJP píchnul, takže jsme lítali teďka z vesnice do vesnice, scháněli jsme opraváře, protože tady fakt je to úplně mrtvý, ještě k tomu mají ceremony dneska, takže nikdo nemaká, ale týpek přijel, vyměňuje teďka kolo a snad nám to opraví, no. Jo, thanks buddy, thank you. Yeah. Tak držte palce. Takže guma vyměněná, stálo to 150 korun, já jsem typoval, že to bude stát tak 100 maximálně, ale týpek na to, že mají ceremonii, tak byl moc hodnej a šel nám to vyměnit ASAP. Takže tak, jedeme na další vodopády, teda jsme trošku ve skluzu, uvidíme, co dneska stihneme, jdeme na to. Tak, na druhý vodopády dnešního dne jsme dorazili na vodopády Canto Lampo, který já už teda znám, kluci tady ještě nebyli, tak jsem je sem vzal se podívat. Vstup je tady 20 000, což je 30 korun. A jsou takový víc provařený už turisticky, takže se připravte na asi trošku víc lidí, ale popravdě zase opět, když sem pojedete ráno, tak máte pohodičku. Jsi připravený na ty obrovský vodopády? Je tady totálně narváno a ani nejdu do vody, koukejte. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct. Takže pokud chcete vidět tenhle vodopád krásně na fotky a tak, tak doporučuji ráno. A nebo vyrazit na ten, kde jsme byli, protože tam to bylo fakt super. A popravdě je i hezčí. No nic. Druhej dobu tě kouště takhle, jo. Nápad, kámo. Z vodopádu jsme dostali hlad a objevili jsme tenhle krásný, nádherný varung uprostřed rejžových polí. Koukejte na to, jo? Mají tady psy, mají tady opice a koukejte na ten výhled. Nádherný. Wow. Akorát jsem zvědavý na jídlo, má tady frér fresh ryby, steaky a všechno na úpravu a la Balini style. Tak se na to těším. Yeah. Yes. Wow. OK, takže jsme se tady naobědvali u téhle rodinné restaurace. Nebojte se zastavit kdekoliv u silnice, kde vám to bude příjemný, tady uprostřed rýžových polí, to bylo nádherný. A jdeme se jíka projít, dostali jsme tip tady od pána, jdeme se projít tady do polí a nepůjdeme aspoň na ty megaturistický, takže třeba vám to dá potom nějaký tip, takže sledujte dál. Měl by
gentleman a měl bych pomoct týhle paní, ale prostě tady jsou na to fakt zvyklí, normálně nosí všechno na hlavě. Já nechápu, co ta hlava všechno unese. Normálně paní si to dala na hlavu a šla po schodech. Já jsem rád, že ty schody vůbec vyjdu a ona měla na hlavě ještě milion bambusů a ani to nedržela v ruce teďka. Se jenom si to dala na hlavu, nejistila si to a šla. Velký respekt, fakt. A popravdě, klidně se nebojte nechat si poradit od lokálu, protože podívejte se na ty výhledy, jo? Sice jsem úplně spocený, ale tamhle jdeme na kaskádovitý terasy Rice Fields, palmy všude, prostě nádhera. Dupeme tady cestou, kde se bojím, že každou chvíli zahučím do vody, ale vůbec by mě to nevadilo, protože jsem spocený jak prase. Tak pokračujeme dál. Někteří z naší výpravy ale tady umírají ve vodě. To je pohodička, co? Tady mezi rejžákama. A tady už nám začínají krásné kaskády a já mám posledních 5% baterky. Tak, sice se mi vybila baterka, my jsme jeli z rejžových polí, ale už jsme dojeli do Ubudu, do Monkey Forestu, kde je vstupný 80 000 rupí, což je nějakých 140 korun. Jdete krásným parkem, lesem, skáčou na vás opice, kradou vám věci, koušou vás a nesmíte se jim dívat do očí, nekrmit je samozřejmě a dávat si pozor na bleštivý cenný věci. A kdo má dlouhý vlasy, tak je v prdeli, protože ta opice je ráda zacuchává, takže opičák za mnou, budem mít dneska docela srandu, tak jdeme na to! Strašně dlouhý den, byli jsme na dvou vodopádech, dali jsme super jídlo, dali jsme rice terrace a teďka jsme to zakončili tady v Ubudu v Monkey Forestu. Čeká nás ještě hodinu a půl řízení. Nazdar, opičko. Hodinu a půl řízení do Changu, co se udáme nějaké jídlo, ale já už to dneska vypínám, protože to mám dost. Musím si doma ještě zabalit, protože zítra letím domů, ale zítřek ještě budeme natáčet, budeme skejtovat, rozlučky s kámošema a ještě chci natočit tady trénink s mojí kamarádkou Gábinou, která žije na Bali a vede tady takový tréninkový kurzy. Takže tak, ještě zítřek a užívejte. Tak, poslední den, už pomalu u konce, já vyrážím za hodinu na letiště. Bohužel jsem dneska nestihl absolutně nic natočit. Jako to, jak to jistě znáte, jak samozřejmě ten poslední odjezdový den je takový divoký, ale stihnul jsem si chvíli zasurfovat. Do toho jsem se stihnul praštit o útes, nebo útes o korál do palce, začala mi chcát krev. Takže paráda, poslední den, jak se patří. Vyrážím na letiště, dám si ještě teďka něco k jídlu a uvidíme se asi rovnou zase v Praze, no. Takže tak, díky. Yeah, Wayne, strong boy. Bye bye. Bye, bye.